Vítám vás u dalšího dílu z cyklu Nečekaná úmrtí. František Husák byl jedinečný herec, jakých se moc nerodí. Byl nesmírně talentovaný a dokázal na malém prostoru zahrát jakoukoliv roli tak, že se stala nezapomenutelnou. Právě díky jeho širokému hereckému rozsahu ho režiséři nikdy nedokázali úplně zaškatulkovat a on tak naprosto plynule přecházel z komedií do dramat či kriminálních filmů. S přehledem rozesmál během několika okamžiků všechny diváky, aby je v následujícím filmu překvapil propracovaným charakterem, který obohatil neuvěřitelnou lidskostí a komplexností. Jako člověk působil vždy neuvěřitelně křehkým a tichým dojmem. Uvnitř sebe ale ukrýval snadno zranitelné srdce, které celý život hledalo něco, co se mu nedařilo najít. Byl posledním z pěrotů, který divadlu obětoval naprosto všechno. A to včetně své duše, která byla plná vnitřních démonů a věčných obav z toho, že pro obecenstvo nedělá maximum. Ostatně ani jeho samotná cesta k herectví nebyla úplně přímočará a snadná. Narodil se 24. května 1936 v Praze a už od malička se vymykal všem pomyslným hereckým škatulkám, tedy docela určitě těm, ve kterých budoucí hvězdy snily o tom, jak se stanou slavnými. Jemu o nic takového vlastně nikdy nešlo. Navíc byl naprosto vzorný student a jedničkář, kterého škola nesmírně bavila. I přesto, že občas vystupoval v amatérských divadelních spolcích, k divadlu ho to nikdy nijak významně netáhlo. Díky skvělému prospěchu mu rodiče naplánovali budoucnost úředníka, protože to bylo jedno z mála povolání, které nabízelo teplou kancelář a pravidelný příjem. On to tak ale necítil a rozhodl se jít i přes otcův nesouhlas za svým snem. Tím se naprosto nečekaně staly podzemní štoly a každodenní výpravy do podzemí na hornickém učilišti. Po roce studií se ale ukázalo, že se jeho představy od reality poměrně dost lišily a tak přešel na vojenskou akademii v Moravské Třebové. Tam mu do života vnesla hlavně řád a pořádek, který mu do té doby chyběl. Po jejím ukončení dal armádě sbohem a rozhodl se, že se stane lékařem. Na fakultu ho ale nepřijali a tak ho čekala povinná vojenská služba. Během ní se často účastnil estrád a vedle svého herectví piloval i recitaci. Při jednom z vystoupení padl do oka herci Františku Vnoučkovi, který ho přesvědčil o tom, že jeho posláním je právě herectví. A aby ho v tom utvrdil, tak se rozhodl ho připravit na přijímací zkoušky na Pražskou divadelní akademii múzických umění. Ty Husák úspěšně složil a školu absolvoval v roce 1959. Po jejím ukončení odjel s několika spolužáky do Ostravy, kde získal angažmá v divadle Petra Bezruče. V roce 1965 se vrátil do Prahy, aby stál u zrodu profesionalizace tehdejšího činoherního klubu. A právě legendární činoherák se stal jeho druhým domovem a on na jeho pódiu odehrál nespočet svých nejlepších vystoupení. Byla to doba, kdy se mu profesně velmi dařilo. Jeho talent zaujal i nejednoho filmového režiséra a on se tak objevil v mnoha úspěšných filmech. Namátkou můžeme zmínit Ostře sledované vlaky, Svatbu jako řemen, Markétu Lazarovou anebo Případ pro začínajícího kata. Jenže čím víc popularity a uznání se mu dostávalo, tím hlouběji se propadal do svých depresí a temných nálad, které ho stále častěji na jeho cestách doprovázely. A protože si je nechával jen pro sebe a nechtěl jimi zatěžovat své okolí, nejčastějším řešením se pro něj stala sklenička alkoholu. Tomu holdoval v nemalé míře už od mládí, až se dostal do fáze naprosto fungujícího a spolehlivého alkoholika. Prvních pár panáků na něm nikdo nepoznal, ale byl nedochvilný, takže často chodil na zkoušky se zpožděním, což mu bylo celkem dlouho vedením divadla tolerováno. O něco náročnější to pak bylo po samotném odehraném představení, kdy se stávalo, že najednou v šatně naprosto odpadl. Na jeho problémy s pitím zavzpomínal po letech jeho herecký kolega z činoherního klubu Pavel Landovský takto. Franta sliboval, že nebude pít,
a nepil, ale každý večer byl ožralej. Pak jsme zjistili, že má na horním záchodě v nádobce na splachování flašku vodky. Poznali jsme to podle toho, že se tam ozvala strašná rána. Když to tam dával zpátky, tak se smekl a spadl do toho záchodu. Pak jsme to tam prohledali a skutečně tam byla flaška vodky. Vždycky ji vytáhl a cvaknul si. Přestože jeho kladný vztah k alkoholu byl v uměleckých kruzích takovým veřejným tajemstvím, o kterém se příliš nemluvilo, díky tomu, že dokázal i s nějakým tím promile v krvi fungovat, byl stále velmi žádaným hercem. V roce 1969 ho režisér a scénarista Jaroslav Papoušek obsadil do role uťápnutého manžela ve snímku Ekce homo homolka a udělal z něj takřka přes noc hvězdu první velikosti. Postavu Ludánka, který byl z jedné strany terorizovaný svojí matkou, z druhé hlídaný svou manželkou a do toho se snažící před otcem ukázat, že si taky umí dupnout, by jen málo který herec dokázal zahrát lépe než právě František Husák. Jakoby do té role vložil všechny pocity, kterými se v reálném životě soužil. Konec konců i jeho filmový Ludánek nakonec vše vyřešil skleničkou něčeho tvrdého. My se teď společně podíváme aspoň na krátkou ukázku z téhle nadčasové veselohry, která ani po letech nezestárla. Taky takhle sedím čověče, slečené, jo, a dědek jde z lesa a povídá, čověče, ty prej vypadáš jako oranguta. No a máma vedle mě seděla, víš, protože tenkrát jsme nebyli vzatý. A od té doby čověče na mě furt něco viděl. Od té doby jsem byl bezvadnej, ale od té doby čověče. To to smrdí ještě. Ne, dobře to bere. A že tu máš, posaď si život. Ale depo, já nechci. Mě nepomůže, abych potřeba metráky. Cucejte. No já cucám už. Tak dáme mladý. Tak. Děkuji. A co Jeník? No Jeník, Jeník, ten se bude asi ženit. Já jsem si tý prsa musel holit, dokud si mě nevzala. Už jen pak jsem se na to vyfláknul, rozumíš? No a zase jsem musel dělat jiný pitominy. Takže ty si ty prsa holíš de facto do dnešku. To jo, ale tupou žiletkou, rozumíš? Tupou žiletkou. Anča Kapouchu, ze Lhoty. No tu ty ani neznáš. No, ještě jich není ani 50, ale pešan. Tak je to zajíc. Zajíc? No, jako mladice. Jo, no to jo, to je mladice, no. No, a nesla je u nich na obědě, Jeník. Proto nevařím, víš? Vždyť se, mami, furt nevomlouvejte. A jak je mi to máš hloupý. Ale s Ančí mám strach. Proč? No, že bude Jeníka moc prohánět. No, nebo ona je to taková smyslnice, víš? Jo. Teď už z něj teďka padají kalhoty. Mami, to je zrovna to, co Jeník potřeboval. Ty dej pokoj. On to není žádný med s takovým člověkem. Já vím, co jsem zkusila, jak mě proháněl můj táta. Děda, jo. No, děda. To byl pěkný kanec. Tatínek, jo. No, ježíš, co se tak divíš, prosím. No, divím. To by byla neřekla. Já vím, no. To by se spletli tedy, holky. Vážně. Jej. No, vidíte to. No, zíram. A dopadlo to tak. Snímek byl ve své době natolik úspěšný, že vznikla ještě další dvě pokračování. Hogofogo homolka a homolka a tobolka. Přestože s každým dalším dílem tvůrci ubírali na satyře, která byla pro první film tak typická, diváci si tuhle maloměstskou rodinku zamilovali a mnohé jí dokázali odpustit. A ruku v ruce s láskou publika šla i sláva hlavních představitelů. Neherec Josef Šebánek ji snášel ze všech nejhůř. Nechal si narůst plnovous a na dobro se stáhl z veřejného života. Zdravotně na tom nebyl moc dobře a všechny další role odmítal. Ani pro Františka Husáka nebyly roky následující po trilogii zrovna procházkou růžovou zahradou. Lidé ho poznávali na ulici a většina mužů měla potřebu se mu svěřit s tím, jak oni sami zažívají doma podobné peripetie jako on ve filmu. Plachý herec, který nikdy nevyhledával slávu nebo pozornost, o to častěji sahal po skleničce. Začátek 70. let mu do života navíc přinesl jednu nešťastnou událost, se kterou se dlouho vyrovnával.
Jeho oblíbený činoherní klub se díky zásahům komunistů pomalu rozpadal. Někteří herci dostali zákaz hraní, jiní raději dobrovolně odešli. Veškerá představení procházela tvrdou cenzurou a nebylo už tak snadné uvádět hry s takovou otevřeností, na kterou byli herci do té doby zvyklí. A stejně jako mnoho jeho kolegů, i František Husák se rozhodl, že divadlo nakonec opustí. Než aby tomuhle smutnému konci jedné velké legendy přihlížel, zbalil se a odjel do jižních Čech, kde vlastně svým způsobem začínal na novo a s čistým štítem. Jeho rozjetá kariéra tam náhle dostala úplně jiný směr. Usadil se v Českém Krumlově a vedle herectví se začal věnovat hlavně dětskému publiku, kterému přišlo nejvíc vděčné a férové. Zatímco večer hrál, přes den vyučoval na Lidové škole umění a objížděl okolí s několika svými představeními, ve kterých fungoval i jako loutkoherec. Většinu dní trávil na základních školách, kde si se žáky vyprávěl o herectví a učil je, jak správně vyrobit loutku tak, aby s ní šlo odehrát aspoň krátké představení. Bylo to období, kdy se zdálo, že bude konečně šťastný a že našel vyrovnanost, která mu do té doby v životě chyběla. I ve filmech dával přednost snímkům pro mládež a zahrál si třeba v Bráchovi za všechny peníze, Kaňce do pohádky, anebo Kopretinách pro zámeckou paní. Možná to mohl být hezký konec jednoho hereckého osudu, ale to by se v hlavní roli nesměl objevit právě František Husák. Toho po letech klid jižních Čech přestal bavit a v roce 1983 se vrátil zpátky do Prahy, kde nastoupil do divadla Na zábradlí. Tenhle návrat se ale stal bohužel i dalším spouštěčem jeho alkoholických eskapád. Přestože stále dostával desítky nabídek k filmování ročně, jeho role byly většinou vedlejší a zabrali maximálně několik málo natáčecích dní. Jednou z mála výjimek byl snímek jeho kamaráda Jaroslava Papouška Všichni musí být v pyžamu, ze kterého je následující ukázka. Mně teda není známo, co je vám do toho. Já jsem totiž dozor nad dodržováním léčebného režimu. Jo tak, tak fajn, já vám jdu zrovna naproti, pojďte dál. Ne, vyřídíme to tady. Ale tady nic nevyřídíme, nebudeme tady stát ne. Jak nějaký vandráci. Nebuďte tak laskav. Pojďte dál. Nebuďte tak laskav a přineste mi neschopenku, ano. Ale, co? Co to? To je třída. Já vám ji dám, ale musíte dovnitř. Ne, to není nic pro mě. Tak pro vás mám něco lepšího. Hergot, chlap. Nechte si to. Jdete dál. Čekám na tu neschopenku, pane Souk. Proč? Já jsem tady úředně a zajímalo by mě, kam jste šel v oblečený, když máte v zájmu svého vlastního zdraví ležet v posteli. Já jsem byl na vás upozorněn, víte? Vy jste totiž známá firma, pane Souk. Ale jaký, pane Souk? Já jsem Béďa. Ty seš? Já jsem tady úředně a zajímalo by mě, ale kam jste šel... Ale jdi do prčic, člověče. Co si to... Co to děláte? Co klid? Co... No, neslíkejte mě! Sundej pane Souk, proč? No, přece mi tady nebudeš hámčat v těch zasviněných chřápech. Nezouvejte mě, já vás znova upozorňuji, že jsem úřední osoba. A já jsem Béďa. Béďa. Zatímco před svým odjezdem do Českého Krumlova dokázal František Husák své démony ještě ovládat, po návratu do Prahy už překročil pomyslnou hranici, kdy už pro něj neexistovala cesta zpět. Zatímco jeho přátelé si lámali hlavu, jak mu v jeho sebedestrukci zabránit, zjistilo se, že svoji oblíbenou vodku a víno prokládal i léky, které mu měly pomoct udržet jeho deprese na úzdě. Průšvihem navíc bylo, že přestal zvládat i svá divadelní představení. Jeho herecký kolega Jan Přeučil na tohle zjištění zavzpomínal takto. Jeho artikulace a jeho projev nebyly perfektní. Do divadla přišel v absolutní pohodě, ale před představením nebyl úplně v kondici. Vzpomínám si, že jednou Vláďa Mrkvička říká, pojď se Honzo podívat. Šli jsme k jeho stolku a tam byla Algena a deci bílého. František se ale nehodlal jen tak vzdát a za podpory svých kolegů a své tehdejší manželky se rozhodl, že nastoupí do protialkoholní léčebny.
Ta se paradoxně stala posledním hřebíkem do jeho pomyslné rakve. Namísto toho, aby se tam naplno věnoval léčbě, tak často utíkal a zpátky se často vracel až po několika dnech a samozřejmě opilý. Bylo to období, ve kterém zpřetrhal i ty poslední vztahy, které měl, a začal si hledat nové kamarády, před kterými nemusel předstírat, že se hodlá vyléčit. Ti se rekrutovali většinou z řad hospodských povalečů a alkoholiků, kteří střídali jednu hospodu za druhou a celé jejich životy ovládala jen otvírací doba jednotlivých podniků. Františku Husákovi za jeho život ztroskotala hned 4 manželství a vždy byl na vině právě alkohol. Rozvedl se jak s tanečnicí Marcelou Martiníkovou, tak i s textilní výtvarnicí Věrou Boudínkovou. Jeho eskapády pak nezvládla snášet ani loutkoherečka Naďa Herbstová. Na konci 80. let se tak vzdal dalších šancí na lásku a natrvalo se přestěhoval ke své mamince, kde mohl v soukromí a nikým nerušen vyspávat své kocoviny. Přestože stále ještě hrál, stala se z něj smutná postavička, kterou lidé po nocích potkávali, jak se motá pražskými uličkami. Kolikrát nebyl schopný ani dojít domů a noc trávil na lavičce v parku nebo si ustlal na zemi v průjezdu přímo vedle hospody, kde zabalený do novin vyčkával, až zase otevřou. A právě tenhle styl života se mu nakonec stal osudným. V roce 1991 ho jeho kamarádi našli před jeho oblíbeným podnikem. Ležel tam jako mnohokrát předtím, jenom na hlavě měl několik tržných ran a hromadu zaschlé krve. Všichni se domnívali, že mu musela na náledí podklouznout noha a on spadl tak nešikovně, že si natloukl. Sebrali ho a odvedli domů k mamince. František Husák ale neustále ztrácel vědomí a nebyl schopný souvisle komunikovat. Pro jistotu k němu zavolali lékaře, který ho nechal okamžitě převést do nemocnice, aby se mohl podrobit komplexnímu vyšetření. Tam ale upadl do kómatu a zůstal v něm několik měsíců. Jeho stav se nezlepšoval. Naopak, lékaři zjistili, že mu pomalu začínají vypovídat službu jeho orgány. František Husák svým zraněním nakonec podlehl a zemřel ve svých 55 letech 8. listopadu 1991. Jeho smrt dodnes obestírá tajemno a řada lidí si zcela otevřeně myslí, že za jeho smrtí stál ještě někdo jiný, nejenom náledí. Konec konců jednalo se o známou tvář, která mohla v lidech budit pocit závisti. A nebo si mohl opilého herce vytipovat nějaký zloděj, který v něm vycítil snadnou příležitost, jak přijít rychle a bez práce k penězům. Ať už to bylo jakkoliv, v jeho osobě nás opustil jeden z nejlepších herců své generace. Jehož talent ho den po dni ubíjel. My se s ním teď rozloučíme jednou z jeho posledních rolí, kterou si střihl v televizním seriálu Československé televize. Jmenoval se Paragrafy na kolech a stejně jako většina hercova života, i on se točil kolem alkoholu. Dobrý večer. Já si jsem měl na váš zkus. Moc smrtovně, že jo? No ale když už je tolik hodin, tak... Vaše doklady a vystupte si. Proboha, soudruzi, snad jsem něco neprovedl. Já od rána držu jako magor. Jestli je nějaký nemocnice, hotely, no, dětský plínky, operační pláště a teď si jedu hajnou k mamině. A vy byste mě chtěli zdržovat, prosím vás. Co pak vy u nás neperete? Vystoupil. Kdo... No dovolte, co pak jsem sebevrah za volanté. Tak si vystupte. No jo. Na dělnýho člověka si od každej vyskočí, ale že se kolem fláká spousty vexláků, to nikoho nezajímá, že? No ono, kdybyste svítil, tak už jste mohl být dávno doma. Jak to svítil, co pak nesvítím? Ale málo. No pojďte se podívat. Už skoro 30 let se na parkovací světla u nás jenom parkuje, pane řidiči, proto se jim tak říká. Já... A já jsem čet ve vyhlášce, že se jim říká obrysová. No, když to tak dobře víte, tak si provedeme dechovou zkoušku, ne? No, prosím. Když vám to udělá radost, tak... No, ještě trošku. Ještě. Ještě.
No, to by stačilo. Pošte. Zezelenala. To není možný, když já nic zelenýho nepil. Teď já ani pít nemůžu. Ze zdravotních důvodů. Proto je trubička zelená. Není zelená. Já měl soudruzi žloutenku. V pořádku, my si to jenom ověříme. Ne, tak. Píchat jehlou do žily, to já se nenechám. To... Teď je to jednorázovka. A já těm vašim jednorázovkám nevěřím. Já už jsem jednou dostal žloutenku a to ještě... Tenkrát nebyl AIDS. Tohle k tomu mě nikdo nepřinutí, ne? I když jde o vaše subjektivní pocity, opravdu vás nemůže nikdo nutit, pane Zaháka. Sestři, šampusku. Tak, tohle už snad nebudete považovat za násilí, že ne? Jděte s ním někdo, jo? Stávej. Hodiny jen, to nevím, ale je ráno. Ráno, je ráno, viď? Ráno se chodí domů, co? Co, ukaž, jak to vypadáš? Ty na tě takhle zřídila, co? Byl jsem v nemocnici. Nic mi neříkej! Všechno si dovedu představit! V nemocnici? Co, ty tobě něco je? No, mně ne. Ale nachomit jsem se k havárce. Co? No, auták vomotanej kolem stromu. Lidi v kaluši krve. No tak co jsem měl dělat, prosím tě? Můj bože. Hlavně, že ty jsi celý. Máš hlad?